Jen málo kdo by mohl říct, že nemá rád psy. Je toho ale spousta, co o našich čtyřnohých přátelích nevíme. Jsou schopni velice podobných citů jako lidé. Psí mozek produkuje hormon oxytocin, stejně jako ten lidský. Tento hormon v nás stejně jako u psů vzbuzuje pocit lásky. Ruku v ruce s tím přichází i žárlivost. Ať už na plyšové zvířátko svého pána, nebo nedej bože na kočku. Psi ovšem na rozdíl od lidí neznají pocit viny. Jejich provinilý výraz, když je káráte za roztrhaný gauč, není následkem pocitu viny. Jedná se pouze o stud a podřízení, které vyvolává tón vašeho hlasu. Psi jsou jedni z málo zvířat, u kterých studie s jistotou potvrdily, že mají sny. A stejně jako nám se i jim zdá o příjemných i o těch nepříjemných věcech. A velice zajímavý fakt je ten, že i psi preferují jednu packu před tou druhou. Dá se tedy říct, že jsou mezi nimi praváci i leváci. Ať už pravák nebo levák, mají především neskutečnou schopnost vyprosit si svým pohledem takřka vše. Od pamlsků až po usínání v posteli po vašem boku. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like a odběr kanálu OneTV.cz, ať nepřijdete o další skvělá videa.